Uvádí Country Boys. Dej mi peníze. Ne. Dáš mi peníze? Ne. Dáš mi peníze? Ne. Ani to by je nedal? Tak mu ukážeme, co jsou baskské státy. Hej, Německo! Dáš mi peníze? Ne. Rusko, dáš mi peníze? Jasně, tady je máš. A k čemu je máš, Bělorusko? Na překvapení. Tada, tady máš peníze. Aha, jo. To se dělá prdel, ne?